Začali jsme v pátek, vlastně trochu jsme tady pobíhali, nějaké pohybové hry, deskové hry. A v sobotu a teď v neděli jedeme hlavně šifry, hádanky, logické úlohy a matematické příklady. Něco na provětrání mozku. I teď to všechno probíhá a de facto končit budeme třeba za hodinu a půl a potom ještě bude velký šermířský turnaj. Zkusili jsme to udělat tematicky, vzhledem k historii Hejnic, kláštera a vlastně svatého poutního místa, které tady bylo prakticky celý středověk. Takže vlastně děti hrají poutníky, kteří sem přišli do Hejnic na svaté místo a snaží se vlastně zachránit to svaté místo před zrušením. Takže hledají závěť, která zachrání Hejnic. Se zjišťovalo, kde, nebo ta závěť je na mrtvém těle posledního pána z Hejnic, vlastně z Krištof Biberštejn. Takže jsme si udělali takovou malou neexistující fantasmagorii toho, jak vlastně by to mohlo být, aby vlastně po rodu Biberštejnů, který vymřel právě tímto Krištofem, se nestalo to, co se v reálně historii stalo, ale trošičku to zkoušíme obměnit. To znamená, že hráči se snažili najít, kde vlastně opravdu Krištof Biberštejn skončil, kde jsou jeho ostatky, a z těch ostatků najít tu závěť, která změní všechno. To znamená, ty úkoly jsou většinou o tom, že se snaží najít nějaké konkrétní místo, kde ta krypta, ve které ten Krištof Biberštejn leží, a v tuhle tu chvíli zrovna se snaží dát dohromady heslo, které jim otevře dveře do té krypty. Prach ani tak? Tak samozřejmě krypta je děsivá, to rozhodně, rozhodně. Už jsme potkali jsme ducha, mluvili jsme s duchem, postali jsme schody do nebe, takže to je jako dobrý úspěch. Už to byla to i vražda, kterou jsme řešili, takže rozhodně tu je čeho se bát.